Milá ženo, jsem tak ráda, že si pouštíš tuhle chvíli, tuhle vizualizaci. Přišla ke mně taková vize, že je potřeba něco teď tvořit přímo pro ženy. Že se ženy s tímto jarem tohohle roku ještě více probouzejí. Tahle vizualizace, pokud si ještě žádnou ode mě nikdy neslyšela, tak vzniká právě teď. Teď v tuhle chvíli přímo na míru ženám, které si ji budou poslouchat. Nic nepřipravuju dopředu. Nic dopředu nevím, jak bude vypadat. Proto prosím i omluv, různá možná zaškobrtnutí, různá zastavení v plynulosti mé mluvy. Někdy jsou obrazy tak ohromné, že popsat je slovy prostě není dostačující. Tahle vizualizace přišla s jasným cílem, abychom nejdříve zjistili, jak můžeme jako ženy se spojit. Protože momentálně to, co nejvíc ženství obecně ubližuje, je to, že neumíme držet ani jedna druhou. Že máme svůj okruh žen, kterým dokážeme naslouchat, kterým věříme, ať už je menší nebo větší, ale vždy se najde nějaká žena, kterou soudíme, která měla jiné životní volby, vypadá jinak, chová se jinak. A vždy dojdeme k tomu, že více či méně, zvenku nebo zevnitř, ji hodnotíme a odsoudíme. Ať už daná žena se svým životem, se svým tělem nakládá různým způsobem, je to její cesta. A tím, že se v poli žen stále objevuje spousta odsouzení a nepodpory, nemůžeme být kompaktní. Nemusíme každou ženu nutně podporovat, zvedat ze země. Nejdůležitější je nadhlédnout nad odsouzení. Než se opřeme do věmů a obrazů, chci ti ještě říct, aby si se teď na chvíli aspoň zbavila všech představ, všech zjednodušujících představ, možná duchovních, spirituálních, ale i fyzických, o tom, co víš, že je ženství. Oprosti se i od toho, od té představy vnitřního muže a vnitřní ženy. Je to zjednodušující koncept, aby jsme dokázali pochopit to druhé pohlaví. Ve skutečnosti stejně jsme všichni jedním. Stejně jsme všichni složení z těch úplně stejných atomů a molekul. A nejen muž a žena, ale i strom, zvíře, kámen. Všichni jsme stejní, jen zrovna jinak se skládaní. Teď se trochu odprostíme od všech těchto představ. Jsme ženy. A je úplně jedno, zda jsi matka nebo ne. Zda děti někdy chceš nebo ne. Žena je
tvořící bytost. Ona dává život všemu, co si vymyslí. Ve skutečnosti to samozřejmě nevymýšlí. Pokud je napojená na svoji intuici, ona jen sbírá. Sbírá nápady, zprávy, myšlenky, které je teď potřeba udělat, které plují kolem ní. Ona je cítí. Ona je logicky nevyhodnocuje. Žena je cítí. A skrze pocit, emoci, tomu dokáže dát život. Ještě neznamená, že to fyzicky vznikne. Ale už jen tím, že to v sobě cítí, že je to s ní, už tím to prakticky vzniká. Takže, drahá ženo, nám teď jde o to, abychom se v tomhle nadhledu dokázali spojit a dokázali ten věm přenést do svého každodenního života. Ke každé ženě, kterou kdy uvidíme. Aby jsme místo odsouzení cítili soucítění. První, co udělej, pokud si to už neudělala, udělej si ještě větší pohodlí. Nebudu tě nastavovat do žádné pozice. Můžeš i ležet. Můžeš sedět tak, jak je ti přirozené, nemusíš se rovnat. Pokud zacítíš v těle něco, co tě bude potřebovat narovnat, ono se to stane samo. Zkus si ale své ruce dát dlaněmi vzhůru. Naše ruce zajišťují prvotní kontakt. Málo kdy se druhého člověka dotkneme jinak, než právě rukou. Při seznámení. Při objetí. Naše ruce tvoří a zároveň jdou vstříc jinému člověku. Ty dlaně přinášejí věmy z těla našeho, ale přinášejí i věmy z okolí. Než se naučíme naslouchat srdcem, stačí nám vědět, že ty schopnosti v sobě máme, že se je naučíme a momentálně začneme, ale od rukou. Ty ruce jsou teď dlaněmi vzhůru a jakoby přijímali, nachytávali všechno, co teď bylo řečeno. Všechny ty krásná slova o ženství, jakoby teď na nich byly vepsány. Oni je teď obsahují. Tak, jak teď seš, už tam nejsi sama. Každá žena, která si poslouchá ve svůj čas tuhle vizualizaci, je tam s tebou. V těchto prostorech neexistuje čas. Tady jsme někde nad časem. Tedy jsme tu spolu. Zkus cítit, že tu nejsi sama.
že je nás tu víc. Všechny to posloucháme možná ze zvědavostí. Možná vlastně vůbec nevíme, proč si to pouštíme. Jen se prostě naskytla příležitost. I to je důvod pro to tady být. Vnímej je dál. Jsou tady s tebou. Abys je mohla vnímat ještě víc, soustřeď se teď na svou levou ruku. Ruku od srdce. Procítí od dlaně přes předloktí, nahoru k rameni, až do prostřed hrudníku. Jakoby tohle vše bylo propojené jednou zlatou stuhou. Nedá se říct, že to září od někud nikam. Celé to září. Tvůj hrudník, tvé srdce, rameno, loket, předloktí, až na dlaň a každý prst. Celé to září. Tvá levá ruka teď v dlani přijme dlaní jiné ženy. Ona vedle tebe opravdu je. Tu dlaň ti dává. S důvěrou a možná úplně stejnými pocity zmatení, které můžeš cítit ty. Na nás není hodnotit vůbec pocity. Tu ruku ti dává, drží tě. Můžeš si co nejvíc představit, že tu ruku skutečně můžeš zmáčknout. Tu ženu vůbec neznáš, ale v tomhle případě to přece vůbec nevadí. Všechny jsme jedním. Není se vůbec čeho bát. Jak se držíte? Předáváte si zprávu. To, co tobě září z levé strany těla, nyní jde té ženě do pravé ruky. A to si teď taky uvědom. Že nyní tvá pravá ruka přijímá. Tvá pravá ruka cítí, že od ženy, kterou si možná teď ještě úplně nevnímala, ale žena vpravo, která ve stejný moment chytla tvoji ruku, tak ona tobě předává své světlo, svou zprávu, své pocity, naladění. A až tím, kdy tyhle ty zprávy proputují skrze celý kruh všech nás, co tu jsme, může vzniknout jednotný moment. Jeden moment, jedno naladění. Jedna nevyslovená potřeba. Sjednocení. A vnitřní smíření. To, co my ženy teď potřebujeme, abychom nebojovali, je smíření. Smíření s tím vším, co bylo. Bylo toho mnoho, ale aby jsme se mohli posunout dál, nemá smysl to rozebírat. Smířme se s tím, že se to stalo. A třeba právě proto, aby jsme se tu takhle mohli sejít a objevovat to nové v ženství. Že ženy někdy mnoho mluví a zakrývají tím to, že se nechtějí smířit,
že si nechtějí hlouběji naslouchat. Slova jsou důležitá, ale někdy zakryjí to hlubší, nacítění a naslouchání. Vytvořil se tady krásný, silný kruh. Pojďme do toho zapojit ještě podbříšek, kde sídlí ty nejvíce tvůrčí orgány, které občas mají tendenci na sebe upozornit, když nežijeme to ženství tak, jak už bychom v téhle době měli. Už na to máme prostředky, schopnosti. Už můžeme. Pokud tě trápí jakýkoliv problém s ženskými orgány, pust si tuhle vizualizaci i vícekrát. Potřebujeme sladění mezi sebou, sami se sebou a se zemí. Proto teď, každá z nás, jak se držíme, ještě věnujeme pozornost podbříšku. Netřeba si přímo představovat, jak ty orgány vypadají a kde přímo jsou. Jim stačí hlavně ta pozornost. Že víme, že se na ně teď zaměřujeme. Pokud ti to nejde, dáme si teď několik společných nádechů a výdechů, kdy každý nádech poputuje do podbřišku a každý výdech tam rozleje světlo, teplo a živiny. Takže společný nádech a výdech. Společný jednotný nádech a výdech. Poslední nádech a výdech. Poslední výdech protáhneme až dolů k zemi, aby jsme se spojili s tou poslední tvůrčí ženou, která tu byla od začátku, ale až teď vědomě ji vítáme s Matkou Zemí. Pojďte si každá provést několik nádechů, výdechů ve svém rytmu. Udělejte jich tolik, kolik bude potřeba. Možná zjistíte, že se nádechy a výdechy naladíte na rytmus země. A nakonec zjistíme, že ten rytmus držíme všechny společně. Pojďme chvíli jen dýchat. Když vznikne jednotný rytmus, cítíš to v celém těle. Najednou nedýcháš jen nějakou částí těla. Máš pocit, že prochází ten dech, vibrace, pohyb celým tvým tělem. Jako by to bylo plynulé, jako by to byl naučený tanec.
Je to skutečný rytmus. Tenhle rytmus potřebujeme si udržet, ladit se na něj, co nejčastěji to jde, a hlavně ve chvílích, kdy máme chuť soudit, manipulovat, pomlouvat, zveličovat, anebo sami sebe potlačovat. Všechno tohle je proti ženství a tomu, té ohromné tvořící síle, kterou každá žena drží. Z tohohle kruhu se nebudeme vědomě odpojovat, protože ho necháme v tomhle prostoru žít, aby se každá žena kdykoliv mohla připojit, aby mohl růst, aby se sem dalo vracet opakovaně. Aby tahle energie a jednotný rytmus mohl najít své místo v každodenním životě každé z vás. Protože to by bylo pro všechny lidi na této zemi požehnáním. Ještě tu setrvejte, jak dlouho budete chtít. A dýchejte v jednom rytmu.